Mikuláši, jsme tady. No, tak to je super, pojďme udělat radost dětem. Ano. No, zdravím. Tak, ahoj děti. Nazdar. No tak děti, byli jste letos hodné? Jo. Ano, byli jsme hodné. No dobrý den, čerté Mikuláši a anděle. Ráda vás tady vidím, děti jsou velice určitě rádi. O, tak to jsme také velice rádi, že můžeme udělat takový malým prckům radost, že jo? Jo. Ježiš, děcka, tak už neřvěte, nebuďte zlobiví, nebo si vás mám odmíst a strčit do pytle, který jsem zapomněla k Luci. No tak to Luciferovi asi bude vadit. Jak to mluvíš, nejvyšším Luciferhem? Jsi drzý čert. Au, ty mě podkazil, jsi blbej. To máš za to, anděli. A prosím vás, nehádejte se a dost. Maminko, proč se čerta andílek hádají? Nevím. Nebojte, my se přece nehádáme, že je to tak, čerte. Vůbec no, ne. Když myslíš. No, děti, tak. A tady vám teďkom dávám konečně dárečky. Jste připraveni? Jo! Jasně! Ano! Tak si je pojďte vyzvednout. Čáry, Mary, fuk, tak tady jsou. No, tak na škole, tak jsme to vám tady donesli. Jako... Hej, tak jsi špraštěná, nebo co? Co máš za problém? Maminko! Ne, nebojte se, čerte, zmlkni, okamžitě teďkom zmlkni. Ale Mikuláši, no tak. Čerte, buď stich, asi hrozný blbec. A... No, nebojte se, čerte, úplně blbej, takže to je přesně jo, buďte v klidu, stejně už odcházíme, že? Ano, tak jdeme, tak s Bohem. S Bohem. No tak darec, no. No, tak jdem dovnitř, jo. Tak fajn. Hej, ty, Mikuláši, střílel jsi bez mě. Je, promiň, co jsi říkal, kámo? Střílal jsi bez někdy v životě fousy? Ne. Mami, já chci pořádnýho čerta. Jak to, že mi ho nechceš sehnat? Zlatičko, prosím tě, vždyť víš, že čerti prostě neexistují. Budu plakat. A co pak, je to Turov za rozruch? Mami, to už to čert. No dovol. Co prosím? Ne, já jsem hodný Mikuláš. Mluvil to někdo o čertech? Jo, čert! Nazdar, děcka, tak co? Už jste konečně odprýskli toho starého dětka? To jaký chcipák, to nechci! Co? Další chcipák, pomoct! Ale Mikuláš ti dá dárky, čert ne. Já nechci ani dárek, ty hloupá huso! Já chci, aby mě pořádně vzal do pekla! Vypadněte všichni, nechci vás tady! A zlobivé dítě, ty nedostaneš žádný dárek. Loučím tak, se. Tak, pryč. Naschle. Ivone, zapomněl jsi no, zde v hospodě. Pivo jsi tam zapomněla, Ježiš, kamaráde. Děkuji, kamaráde. Tady to máš, no. Oh, díky. No, chlost je prostě fajn. Tak jdem dál, kámo. Jo. Takové strašné dítě jsem neviděl už dlouho. Právě, že byl naopak super, ne? Že tam dělal takovej super bordel, kámo. To jako jo, no. Čerte, jako... No nic, no. Halo, lidičky, jste v pořádku? A co? Co jako, what the fuck? Co vy se zač, mám? Jako, what the fuck? O, já jsem Ivan. Fuj, ty smrdíšek. Dobrý den. Co to s vámi je, pánové, jste v pořádku? Absolutně nevím, já prostě nemám páru, jen tuším. Hej, chlapi, chlastali jste, nebo co? Co vám to zase? Jasně. Neprďte tam, prosím
prosím vás, jdem, čerte. Jo, jdem. Jo, musím jít dolů za Karlou, víš, co ta manželka se mě vydrží. Ivane! Už na mě volá, tak čau, kámo. Tak čau. Ivane, au, ty debile, co jsi zase chlastal? Au, že jsi tak zmastil. Karlo, co, tak asi ti už se zbláznil, normálně s tebou asi končím, podepisala jsem už včera rozvodový papír, aby bylo jasno. Ne, Karličko, chceš pusu? Oj, tak to těžko, normálně s svýma dětma normálně půjdu někam a ty skončíš tady ve výměně manžela číslo dva s nějakou svojí novou milenkou, takže naschle, au. Tak nazdár, božáku. Karlo! No, takže doufám, že vám dnešní video líbilo. Já také doufám a milé děti, těšte se už na Mikuláše, protože já se na vás také budu velice těšit. Ano, a nezapomeňte dát odběr na náš kanál. Také like. A odběr. Koment. Takže se mějte hezky a čau. Ahoj, a mimochodem čert někam zmizel, takže to je přijedno. Takže tak, ahojky. Já jsem tady jako, no, lidi taky tak chci říct ahoj. Čau. No tak, teďkom nevím, co mám říkat. Takže to ne. No, já si zkusila plet, kamo, a ještě jsem zhodila čertu v řetěz. Au. Mikuláši, stříhal jsi úplně v životě. Mikuláši, stříhal jsi úplně v životě fousy? Je, Robin, co jsi to říkal? Já jsem se v životě někdy stříhal fousy. Ne. No a to už je konec.